Tak jsem zase zpět. Ukážu, jak jsem došla daleko. Je to naměřené podle své ruky. Mám tady upalečkovaný proužek. Já vám to ještě ukážu zblízka. Příště zkusím vzít nějakou netřpitivou nitku, abyste to lépe viděli, ale mám tady tmavě modrý svislý pár, pak tam mám drátek, pak tam mám znovu tmavě modrý svislý pár a vodivý mám stříbrný. Tak, kamerku zpátky. Já už finišu, myslím, mi zbývají poslední 2 nebo 3 řady, tak ty si ještě uděláme společně. Tak vyndám si špendlíček, abych si zkontrolovala, jestli je to opravdu, vidíte, nemám skrouceno, na konci každé řady vždycky kroutit, důležitý. Takže skrouceno, píchnuto, zajistím si herduli. Při palečkování jste si určitě i všimli, jak se vám ty nitě krátějí, museli jste si je povolovat, utahovat. Všechno jsme si ukazovali ve videu v prvním úvodním o navíjení těch paliček. Takže vodivý pár, svislý pár. Plátenko začínáme vždycky křížením těch 2 prostředních, takže druhá přes třetí, skroucením obou 2 párů a znovu křížením. Křížíme vždycky stejně, jedno jestli jedeme zprava doleva nebo zleva doprava, vždycky křížíme druhou přes třetí. Pěkně utahovat. Tak, jsme na konci. Vodivý pár jednou skroutíme. A píchneme si špendlíček. A znova. Druhá přes třetí, skroutit, druhá přes třetí. Druhá přes třetí, skroutit, druhá přes třetí. Tady taky. Druhá přes třetí, skroutit, druhá přes třetí. Palečky vždycky počítám zleva doprava, tak jak jsme zvyklí psát a číst. Tak. Druhá přes třetí, skroutit, druhá přes třetí. Tady to samé. A ještě jednou. Druhá přes třetí, skroutit, druhá přes třetí. Já to tady mám velmi profesionálně odměřené propiskou, takže tady končím. Teď ty řady jsou cik-cak vždycky pod určitým úhlem, tak já si tady... A asi ani už neudělám řadu, já to zauzlíčkuju a ta řada mi to tam srovná. A uzlíčkovat budu tak, že si ten vodivý pár takhle napnu a přes něj na něm vždycky udělám ty uzlíčky se všema ostatníma paličkami. Já se takhle trošku oddálím, ať se mi s tím líp pracuje. Doufám, že to bude fungovat. Já na ukončování a začínání nejsem žádný profík. Takže udělám si každou paličkou takhle 2 uzlíčky. Vždycky nezapomeňte si tu krajku vždycky hezky utáhnout. Protože jakmile tam uděláte ty uzlíčky, tak už nemůžete pořádně nic utahovat. To už by pak nefungovalo. Je třeba si ty paličky povolit na ty uzlíčky. S drátkem se pracuje trošku hůř, ale tak je to o zvyku. Nevím, co tvoříte vy, já tvořím náramek, takže ty uzlíčky stejně budou schovaný nakonec. Další uzlíček.
se blížím ke konci. Tady poslední 2 páry, tak ty si povolím. Povolování jsme si taky ukazovali v prvním videu u navíjení těch paliček. Já vždycky 2 uzlíčky. U jednoho bych se bála, že se mi to rozplete. Ty 2 by měly držet. Tak. Máme hotovo. Teď můžeme ty paličky ustřihnout. Já vám ukážu výsledné dílo. Já na té kamerce mám miniaturní displej, tak já doufám, že to tam na větším videu bude hezky vidět. Tohle je můj náramek. Teď k hotové krajce. Názory se různí. Jo. Já jsem slyšela i názory, hlavně z anglicky mluvících prostorů, že není potřeba tužit. Někdo tvrdí nechat 24 hodin ještě napícháno, aby si krajka hezky sedla, pak se to sundá a měla by držet. Věřím tomu, dokonce mám krajku, kterou jsem netužila. Byla na hrduli dlouho, než jsem zase začala paličkovat. Sundala jsem ji, drží krásně. Ale tohle to bude náramek, budu ho nosit, tak by měl něco vydržet, takže tužit ho budu. Dá se tužit, tužila jsem leta perchloretylenem s polystyrenem, to si tehdy jsem to kupovala u nás na vesnici v drogerii perchloretylen, potom si rozpustíte kuličky polystyrenu. Na začátku to může být trošku těžký odhadnout ten správný poměr. Když tam dáte málo polystyrenu, tak to nebude pořádně tužit. Když tam dáte moc polystyrenu, budou se vám dělat takový bílej povlak, takový žmolky, když to uschne. A smrdí to. Strašně to smrdí a je to toxický. Dá se koupit, četla jsem v různých diskuzích Alba efekt, nemám s ním zkušenosti. Dá se použít i sprej na vlasy, lak na vlasy. Některé prý barví, mně se to zatím nestalo, v tom jsem měla štěstí. A pak se to dá naškrobit nebo napařit žehličkou přes látku nebo cukrovou vodou, opravdu těch způsobů je hodně. Já mám tužidlo škrob ve spreji na textil z DMK, tak tím si to jako půjdu posprejovat a pak si to spolu sundáme, až to uschne. Nastříkat a nechat uschnout. Tak zatím. Ahoj, tak jsem zase tu. Krajka už mi uschla, tak ji můžeme sundat ze špendlíčku. Já už jsem trošku začala sundávání, stejně jako to navíjení. Je taková oprus práce. Člověk už to má hotový, už to má ukončený, už by to nejraději sundal, viděl výsledek. Ještě je pak začištění nitek samozřejmě. Jo? To taky patří k tomu, co ale prostě se musí udělat. Přesto nejede vlak, to k tomu prostě patří. Viděla jsem kdysi sundovat slečnu, nevím, jestli znáte, paní Špila, myslím, Špila, Malgorzata Špila z Polska, krásný krajky dělá. A ona to také sundovala celý najednou. Ukažte, jestli to jde. Já jsem na tohle posera. Budu to sundávat nadále po jednom, ale trošku se mi povolily ty špendličky, ale já je tam píchám, jsem zvyklá je tam píchat trošku pod úhlem, tak je možný, že kdybych je tam píchala narovno, tak by to šlo hezčejc, ale vy si to klidně vyzkoušejte. Tu podložku, tu čtvrtku, zkuste to vytáhnout, ty špendličky, protože když se vám to podaří, tak to vytáhnete ty špendličky a pak, když to opřete zpátky o tu podušku nebo o tu hrduli, tak se vám ty špendličky hezky vysunou. Já ráda ty špendličky nechám v hrdli, máme pak po ruce, nemusíme lovit v žádný mističce. Samozřejmě má to tu nevýhodu, že to ubírá místo na té hrdli. To se mi stalo jednou nebo dvakrát, že jsem chtěla paličkovat něco většího a musela jsem všechny ty špendlíky přepíchat nebo vyndat, aby se mi to sem vešlo.
A taky bych si mohla samozřejmě časem pořídit větší hrdly. Mám v plánu, ráda bych si vyzkoušela plochou hrdli. Zatím jsem neměla tu možnost, ale viděla jsem to na pár výstavách. V Čechách jsem to neviděla, viděla jsem to v Rakousku. Tady jsme podívali, že zvládáme paličkovat na těch kulatých hrdlích. Nejsou na to tady vůbec zvyklí. Tak. Takhle vypadá můj nárameček. Hezky drží, hezky naškrobený. Já si k němu ještě přidělám ty čudličky a takhle bude vypadat na ruce. Až to budu mít hotovo, já vám ještě ukážu tady na konci. Tady se opravdu nebojte, až to budete stříhat. Klidně to střihněte až k těm uzlíčkům. Je to zafixovaný, je to zauzlíkovaný, já si to vždycky takhle pokrátím nejdřív celý, aby mi to nepřekáželo. A potom si to fikněte opravdu až k tomu uzlíčku. Je to zauzlíkovaný, nic se tomu nestane. A když jo, tak stane se. Už se mi taky stalo. Stalo se mi jednou, že jsem při vázání uzlíku se mi ta perlovka utrhla a utrhla se mi až úplně u toho uzlíku, tak jsem do toho víc bála, ale tak jsem to v tom místě víc natužila. Záleží na tom, kde to chcete potom použít. Když to byl obrázek do rámečku, tak to bylo celkem jedno. Tomu se nic nestane, to se vám zafixuje v tom rámečku a tam to bude schovaný a zakrytý a v bezpečí. Ups, jsem to možná takovou báckou pryč z obrazu, že? Ale pějte se až k těm uzlíkům, to fikáme. Je to. Se podívám, jestli mi tam sedějí ty čudličky a pak už se s vámi opravdu rozloučím, protože si to půjdu namontovat kleštičkama. Nedám to, musím si dát pro kleštičky, ale třeba se někdy odvážím, udělám si nějaký social media, tak tam pak uvidíte moje výsledky. Takhle vypadá můj nárameček. Takhle vypadá ten proužek. Doufám, že vám se taky podařilo. Budu ráda, když mi do komentářů třeba napíšete, na čem jste pracovali vy a jak jste s tím spokojené. A uvidíme se zase u příštího videa. Tak zatím ahoj.